Krásný den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala manžele Mariana a Ivu Coufalovi. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, zdravíme vás. Děkujeme za pozvání. My děkujeme, že jste dorazili. A vy jste vlastně takový terapeuti, průvodci životem, dá se říct. Ano. A konkrétně teda, Mariane, vy jste channeler, děláte terapii dotykem světla, numerolog. Paní Ivo, vy jste zase děláte terapii theta healing, astrologii a určitě mnoho dalšího. A já se zeptám, jak vidíte současnou situaci? No, to je zajímavá otázka. Já bych řekl tak, já bych vůbec z té situace, která teďka je, neměl strach, protože tady je důležité si uvědomit, že vlastně všechno je to o nás. Naše planeta nebo to prostředí tady, ten časoprostor funguje, a to většina vašich diváků ví, v rámci vlastně duality, to znamená yin-yangu. A pokud se nad tím člověk hluboce zamyslí, pokud si nastuduje třeba něco od starých mistrů z Číny, z Indie, tak vlastně pochopí, že ty zákonitosti jsou tady daný, jinak celý vesmír funguje v řádu. Bez řádu by vlastně vesmír neexistoval, byť je to ve své podstatě hologram. A ten řád platí v celém vesmíru. Jsou tam drobné odchylky, ale tady na planetě u nás, v tom našem čase, v kterým žijeme, jako ty světla, které se vetkly vlastně do toho fyzického těla, tak my fungujeme tak, že my sem přicházíme proto, aby jsme něco pochopili, něco se naučili, když bych to řekl jednoduše. V tom složitějším je to o tom, že my, když jsme vznikli, když vlastně jsme vznikli jako součást toho tvůrce, stvořitele, tak v momentě, kdy on se, nevím, jestli to můžu tak nazvat, rozdělil v nás, stejně jako vytvářel všechno ostatní, tak my jsme dostali vědomí. My máme dva typy vědomí. Máme vědomí celého stvoření, které tady v té realitě je potlačené a my vlastně k němu dospíváme. A celý náš osud tady je založený vlastně na dvou stavech, na bdělosti a na uvědomování si našeho vědomí. A v momentě, kdy my jsme vznikli, tak jsme dostali geniální nápad, jestli to tak můžu nazvat, pracovat vlastně s hmotou. To znamená, že postupem času, nebudu říkat jak dlouho, tak jsme vlastně dospěli do stavu, kdy jsme přišli sem na planetu a rozhodli jsme se tady tvořit ve hmotě. A to vědomí hmoty, které vlastně my používáme, tak ono vyžaduje naši veškerou pozornost. To znamená, že my tady tvoříme takovou iluzi. Celý vlastně svět je matrix, jeden velký matrix. A v rámci té duality je úžasné to, že my máme možnost volby. My buď si budeme volit z té monády, z toho yinu a yangu, tu tmavší polovinu a budeme vlastně procházet určitýma typama zkoušek, utrpení a podobně. A postupem času my vlastně dospíváme k tomu, že dostáváme možnost volby, máme možnost volby být v tom přítomném okamžiku, jak se o tom teď hodně mluví, a tady to vlastně vědomí se probudilo v lidstvu. A tady je potřeba připomenout, že ty dějiny lidstva, oni jdou ve spirále. To znamená, že my neustále stoupáme, ale vždycky po čase se dostáváme do stejného bodu, o stupínek výš, a tam vlastně se rozhodujeme, co dál, ale opakuje se to. To znamená, to, co se děje teď, tak bylo kdysi. A kdy to třeba bylo? To bychom zaběhli do cyklu. Mm-hmm. Celý vesmír jede v cyklech, planeta jede v cyklech, určitě vaši diváci znají majský kalendář, znají astrologii, znají numerologii a tady tyto obory. Ten vesmír, který my vnímáme, vidíme a uvědomujeme si, tak se dá u nás tady na Zemi vlastně celý obsáhnout v číslech. To znamená, že čísla
obory, které s nimi pracují, jako je matematika, tak jsou schopni na cokoliv odpovědět, jsou schopni cokoliv předpovědět a vlastně algoritmus se dá vytvořit na cokoliv. Musí to být akorát chytrý člověk, který prostě ty proměny tam zná. Co se týče cyklu, tak my jsme teďka v cyklu, který se opakuje jednou zhruba za 26 000 let. To je vlastně řečeno v těch poselstvích stvořitele, v tom channelingu od tvůrce. A jedná se o to, že my jsme se dostali do stavu, kdy to lidstvo teď skokově se bude posouvat v rámci toho vědomí o několik levelů výš. Ten časoprostor funguje teď tak, že vlastně se to všechno zbíhá krásně do jednoho bodu a vlastně chystá se to k velkému skoku. A v průběhu toho příštího roku těch skoků bude několik. Bude několik momentů probuzení, kdy hodně z nás a hlavně našich diváků, protože na tyhle ty typy pořadu se dívají opravdu vědomí lidé, tak má možnost se posunout. My máme vždycky tu možnost volby. To znamená, neexistuje, aby ty věci končily fatálně. Oni končí fatálně z pohledu, pokud já nejsem schopen vidět ty věci v celku. Mm-hmm. Většina lidí funguje tak, že se na něco zaměří, což je v pořádku, ale v momentě, kdy jako kdyby udělají ten krok, tak by měli poodstoupit a měli by se na to podívat z většího úhlu pohledu. A vlastně pochopí, že ty věci fatální nejsou. Mm-hmm. Ono to bude znít možná rouhačsky, ale tady je důležité si uvědomit, že je nádherné, že soucítím, že řeším to, co se děje kolem mě, ale problém je v tom, že ta doba je taková, že vlastně nás to vytahuje ze sebe. My vlastně přicházíme o tu svou sílu, o tu vnitřní sílu. Tím, že se zaměřujeme jako na vnější svět. Ano, ano. A vlastně my potom reagujeme jako lidé, kteří se nechají vlastně manipulovat. Jde o tu věc, že každý z nás by si měl uvědomit, že to, co je důležité, je jít do sebe a vnímat sebe sama. Celá ta společnost byla po několik set let vlastně masírovaná tím způsobem a nabralo to spát vlastně v rámci průmyslové revoluce tím, že nám bylo neustále něco předkládáno. Napřed to bylo vlastně v rámci církví, potom se začaly tvořit ty industriální systémy, začal se tvořit kapitalismus, pak přišel vlastně náznak socialismu a ti lidé, vždycky jim bylo něco předloženo, bylo jim něco nabídnuto a oni na to reagovali. A v dnešní době to dosáhlo takového obrovského rozměru, protože máme ty chytrý krabičky v ruce, do kterých se pořád díváme, koukáme na televizi, posloucháme rádio, kdokoliv sedne do auta, tak většinou si pustí rádio. A ať to přepnete na kteroukoliv stanici, tak tam máte vlastně nějaký střed toho zpravodajství, který vám tvrdí pořád to stejný. A my jsme na to zvyklí. A my jsme naučeni, že kromě spánku automaticky pořád, jako kdyby se otáčíme vně. Od malinka nám bylo říkáno, je důležité to, dělej to a to a to. A když budeš takto postupovat, budeš úspěšný, budeš bohatý, budeš zdravý a podobně. Ale nikdo se netál na to, co chceme my. Vůbec nikdo. Bylo samozřejmě pár osvícených duší, kteří na to poukazovali, ale ta společnost z větší části fungovala takto a funguje takto stále. A teď se to tak zahustilo, že vlastně my hledáme ti, kteří jsou schopni se zastavit, tu odpověď co a co by se mělo dělat, jak by to mělo fungovat. Ale když se podíváte teď, ať už je to internet nebo to, co se říká ve spravedlnostích, tak je to tak chytře uděláno, že je spousta informací, často protichůdných, a ten svět se tak zahustil, že vlastně většina lidí nechápe, čemu má věřit. Takže doporučujete se obrátit do sebe a zeptat se vlastně sami sebe, čemu věří? To je ta cesta, a když se člověk zamyslí nad tím, co říkal, ať už Buddha nebo Ježíš, tak oba dva měli hlubokou pravdu v tom, že my si máme zamést před svým prahem a měli bychom jít do sebe.
A Kristus řekl úžasnou věc. On řekl, nesuď a nebudeš souzen. To znamená, že největší zlo, co je, že prostě celá společnost je nastavena na posuzování. Ty to nabralo takových úžasných obrátek, že se ta společnost opětovně radikalizovala, což když se podíváte do minulosti, tak se to dělo. Mm-hmm. A vlastně lidé mají tendenci říkat, toto je dobré, toto je špatné, ty jsi špatný, ty jsi dobrý. Kdo je bez viny? Nikdo. To znamená, vždycky je důležité si uvědomit, že my tím životem kráčíme, píšeme si svůj příběh, ale samozřejmě, že ten příběh je závislý na tom, co jsme dělali v minulosti. Mluvím o minulých životech, to znamená, nemohu nikoho posuzovat, protože já nevím jeho příběh z minulosti, já nevím, které životy se mu teď protínají, v kterých životech nyní vlastně pokračuje. A co tam tvořil? To znamená, že někoho odsuzovat, posuzovat je špatně. Jakože nevíme tu jeho karmu? Neznáme tu jeho karmu, nevíme, proč tak reaguje. Ať už jsou to vrcholní představitelé státu, ať už jsou to obyčejní lidé, vy nemůžete posuzovat souseda a říkat, on je takovej nebo makovej, protože vy nevíte, na základě čeho on reaguje. Když někdo má obrovský strach o sebe, když někdo v současnosti podlehne tomu všeobecnému mínění, což není špatně ani dobře. My nikdy nekonáme špatně ani dobře. To je důležité si uvědomit. Ta vina opravdu je největší zlo, co se tady vytváří a v současnosti se s ní neskutečně manipuluje. Neskutečně. Manipuluje se strachem, s pocity viny a s tím snažit se vlastně předložit to, co je správné. To je velký problém. Ale tam je potřeba, aby lidé, kteří jsou vědomi, si uvědomili, jak já mohu posuzovat i to dění teď. Vy nevíte, proč co vlastně za příběh hraje Evropa. Vy nevíte, co za příběh hraje Severní Amerika. Co se tam dělo předtím? A víte, jaký příběh teď hraje Evropa? Nebo Česká republika přímo? To je na dlouhé povídání. Jde o tu věc, že lidé si musí uvědomit, že za prvé ten řád, který panuje ve vesmíru, vlastně funguje i zde. Jsou jasně dané body obratu, do kterých my musíme dojít. To znamená, že část toho příběhu, který my si tady vytváříme, je dána. My všichni, co tady jsme jedno nádherné velké světlo, které se rozdělilo v jednotlivosti a každý z nás je nádherná bytost, světelná bytost, která ví naprosto vše, kdyby chtěla. Musíte si uvědomit, že v bodě zrodu my jsme byli propojeni s Tvůrcem a Tvůrce zná vše. On vše vytvořil, on vše ví, vše zná a my toto také známe. A my jsme dostali možnost volby, to znamená, my jsme se rozhodli, co budeme dělat, co budeme tvořit. My jsme mohli klidně zůstat s Tvůrcem, mohli jsme klidně existovat v jiných částech z toho stvoření. Stvoření, když si představíte, když byste šli k Tvůrci... Jakože ne, když půjdeme pak na tuhle planetu, myslíte? Ano, jak přesně tak. A my jsme, se rozhodli, že to prozkoumáme v rámci toho hmotného světa. To znamená, že je jedno, jestli část tady lidí pochází z Plejád, ze souhvězdí Labutě, z jiných částí vesmíru, že část pochází, je tady spousta lidí, kteří jsou z paralelních vesmíru. To je naprosto jedno. Důležité je si uvědomit, že všichni, co jsme tady na planetě, tak jsme se rozhodli zakoušet dualitu. A ta dualita znamená, a to je řečeno u starých čínských mistrů, že budete vnímat jak to utrpení, tak tu blaženost. A vy máte možnost se rozhodnout, jak dlouho chcete vnímat utrpení a jak dlouho blaženost. Pokud bychom chtěli vnímat a být jenom to světlo, tak my sem nemusíme chodit. Není potřeba. To znamená, že je zbytečné plakat, rozčilovat se, co se zde děje, protože každý z nás má naprosto možnost volby, rozhodnout se, jak bude fungovat. Číňané říkají, a je to dáno knihou proměn, I Ching nebo I Ching, záleží, jak to nazvete, kde je vlastně 64 hexagramů
A oni se dají rozdělit na trigramy a vlastně, když to dáte do matematického vzorce, tak zjistíte, že každá událost má 10,5 tisíce možností, jak může fungovat. Zkuste si představit třeba současnost, že má 10,5 tisíce možností proměnných. Lidský mozek to není schopný pochopit. Když se vás zeptám na možnosti, tak mi možná řeknete 3, možná 5. Když budete hodně, hodně vysoký IQ mít, tak možná 10. Ale 10,5 tisíce možností nejste schopná. Ale oni jsou a oni jsou v čemkoliv. Já tady ten hrníček můžu otočit 10,5 tisíce možností, jak ho můžu natočit. Mám 10,5 tisíce možností, jak můžu vypít tuto vodu. Je to šílený na hlavu, ale je to tak a tady je důležité si uvědomit, že my máme možnost volby a my jsme sem přišli proto, aby jsme vlastně pochopili a naučili se pracovat s hmotou. A ten vývoj lidstva směřoval čím dál tím víc k tomu, že se škatulkovalo. V současnosti my vyrábíme složitý stroje a přístroje, které mají třeba 20 000 součástek. Před 200 lety to nebylo možné. To lidstvo nemělo takovou úroveň vědomí. V současnosti má. A to se čím dál tím víc vlastně zahušťovalo do bodu, kdy my se máme zastavit a uvědomit si, co je důležité pro nás. My už máme tak rozvinuté vědomí a myšlení, že můžeme se rozhodnout opravdu, jestli chceme neustále dál a dál rozpitvávat a vlastně neustále kombinovat a zakoušet ty problematické věci, anebo jestli v rámci toho velkého cyklu, kdy teď se mluví, pardon, o vlastně věku vodnáře, chceme do toho věku vodnáře plně vstoupit a dát tu možnost, protože je úžasná věc, která se stala kolem toho 21.12. loňského roku, toho roku 2020, kdy vlastně my jsme prošli několika vývojovými skoky a ta současnost je taková, že my opravdu jsme v bodě, kdy nemusíme neustále prožívat problémy. Že si můžeme volit. Můžeme si volit a velká část lidí prodělává karmické skoky, kdy to, co byste prožívali 10 vtělení, vy zvládnete, když to přeženu za jeden den. Takže je zrychlený vývoj, dá se říct. Obrovským způsobem. Ten vývoj se dá spočítat. Je možný, kdo zná třeba numerologii, nebo ona na to je schopná naskočit i astrologie, i když tam je potřeba, aby ten astrolog opravdu třeba šel do hloubky té karmické astrologie a podobně. A zároveň úžasně třeba o tom mluví Human Design. To jsou vlastně teďka novější typy vlastně práce s čísly. A vy tam nádherně jste schopni vidět, že ty věci jsou dané a že když se podíváte třeba na vývoj posledního roku, roku a půl, tak to jde přesně v těch cyklech. To znamená, že ty věci byly dané a směřují k tomu, že vlastně všechno se to zahušťuje a ti z nás, kteří chtějí, je to prosím vás o té dobrovolnosti. Pokud někdo chce žít v tom starém, ať si žije, to není špatně. Jestliže někdo chce projít teď toto údobí tím, že prostě bude naslouchat tomu vedení toho světa a bude dělat přesně, co říkají, tak on tu zkušenost potřebuje. To znamená polemizovat o tom, co se teď děje, jak je to hrozný a jakým způsobem ta společnost prostě manipuluje, je zbytečné. Jestliže někdo chce tu manipulaci, tak ji má. Jestliže on někdo nechce, tak nemá. Ale problém je v jedné věci a to je to, že my jsme naučení všechno zpracovávat rozumem. Od malinka celý školský systém nás učil, používej hlavu, používej rozum. To je v pořádku, pokud pojedu klasicky. Pokud budu pořád ještě využívat ten starý systém, který tady stále je. Ale pokud chci vstoupit do toho nového systému, který je vlastně o rozvoji vědomí a o tom, že my jdeme do srdce, a my najednou začínáme vnímat to prostředí jako hluboce propojený. Protože my se zpětně vracíme k jednotě. Celý vesmír, a on není jeden, tak funguje v jednotě. My jsme vlastně z té jednoty vzešli
a my se do ní takhle s obloukem vracíme, ale přitom vlastně, jako kdyby jsme procházeli těma úrovněma a my vnímáme jednotlivosti. My jsme museli dojít do bodu, kdy jsme všechno rozložili na molekuly, kdy jsme pochopili, jak fungují víry, bakterie, jak fungují molekuly. Současná věda vlastně se čím dál tím více přiklání vlastně ke kvantové, té fyzice. A my najednou začínáme zjišťovat, že ty věci nejsou tak, jak si myslíme. Já nechci rozebírat kvantovou fyziku, je to zbytečné, každý si to může najít na internetu. Ale důležité je si uvědomit, že je zde možnost volby. A jestli já budu chtět žít v tom starém, budu žít v tom starém. V momentě, kdy já se zastavím, a to je to důležité, málo kdo je schopný v současnosti pochopit, že k tomu, abych já vystoupil a byl schopný si uvědomit, že tu možnost volby má, tak se musím zastavit. Ale celá společnost posledních 100 let byla nastavena na čím dál tím rychlejší a větší vývoj. Makej, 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 dělej, dělej, studuj, studuj. Vydělávej, vydělávej. A čím rychleji, tím rychleji ty zbohatneš, rychleji budeš moudřejší a máš z toho nějakou výhodu. Takže vnímáte COVID jako dar, dá se říct. On je darem. On tak byl i projektovaný. Nemyslím toho, kdo ho vymyslel. Ale v rámci tvůrce, prosím vás, pokud jedete v dualitě, tak cokoliv, co používáte, má dobrou i stinnou stránku. Když si vezmete nůž, můžete ním namazat chleba máslem, anebo ho můžete vzít a udělat s ním trestný čin. Všechno takto se dá krásným způsobem v tom životě odvodit. Nic není dobré nebo špatné, jenom. Všechno je tak, jak na to pohlížím a jak s tím zacházím. Celá příroda, celé stvoření tady na té nádherné planetě je takto naprojektováno. Ale záleží na úhlu pohledu. Když se podíváte na Ježíše, na jeho učení, nebo na Buddhu, tak ti to pochopili. Ale oni to pochopili z toho důvodu, že jejich duchové byli z vyšších dimenzí. To znamená, že oni znali kompletně celý vesmír. Oni věděli jeho strukturu. A tam byla ta hluboká moudrost. A hlavně oni pochopili, že všechno vychází z jednoho jediného bodu, kterým je láska. Tady je úžasná věc, že vy tu lásku můžete zakusit v hmotném světě. Vy můžete vnímat teplo, můžete vnímat chlad, ale jsou časoprostory, jsou planety, kde to tak není, kde je jen jedno. A tady je to úžasný v tom, že tady my se učíme tomuto. A takže my jsme si vybrali se narodit na tuto planetu, abychom zažívali dualitu. Přesně tak. Přesně tak. Kdokoliv je tady, tak to tak chce. Pokud by to tak nechtěl, tak sem chodit nemusel. Ano, to znamená, že tady je potřeba si uvědomit, že vy se osvobodíte tím, že vlastně pochopíte, že máte tu možnost volby a že pokud chcete vidět přesně to, co se děje, chcete to vnímat, tak vy se zastavíte a jdete do srdce. Ale každý z nás na to potřebuje jinou délku času. Někomu stačí 5 minut a na základě svých minulých životů je schopen okamžitě vstoupit do sebe, vnímat tu božskou jiskru, to světlo v sobě a uvědomit si, že je světlem. Když jdete do hloubky, do sebe sama, tak vnímáte v určitém momentě vy vlastně prostoupíte skrze celý vesmír. Vy najednou vidíte ten vesmír v sobě, najednou si uvědomujete, že všechny ty děje se vidí ve vás, protože vy vytváříte tuto realitu, vy vytváříte celý vesmír. A na vývoji vašeho vědomí vy vlastně prostupujete skrze vidění toho vesmíru a vidíte ho čím dál tím více v jednotě. A najednou si uvědomujete, že rozdíly, které jsou pouze učební lekce. To znamená, každý má možnost, když chce, vystoupit a dát možnost tomu úžasnému tvůrci v sobě, aby mu ten život změnil. Ve své podstatě ho mění sám sobě, protože on je tím tvůrcem. Takže každý má možnost volby změnit si svůj život. Přesně tak, kdokoliv je tady na planetě. A já se ještě zeptám, jestli by něco chtěla k tomu dodat paní, aby taky dostala prostor. Jo, musíte mě přerušovat.
Jo, Marian, když se rozmluví, tak se rozjede, takže těžko se pak zastavuje. Jo. Tak on to říká tak jako hodně učeně, já bych to řekla tak jako pro běžné lidi tak normálně, že prostě nedává tu pozornost ven, co se děje a tak, jak jsou třeba i ty děti vedení, pořád s tím mobilem a pořád jedou, takže se snaží tu pozornost někdo získat. Buď ta televize, nebo prostě ta společnost, takže dává tu pozornost sami sobě. Protože my, i když jsme se tady teďka bavíme, tak dávám energii ven, vy dáváte energii ven, všichni dáváme energii ven. A když si dovolíme potom být chvilku sami, jdeme třeba ven do přírody, nebo doma jsme, teď jak jsme byli nuceni být všichni doma, tak hodně vlastně lidem to změnilo život, hodně poznali vlastně jiný hodnoty. Že? Takže je to úžasná věc, že když můžeme být sami doma, sami se sebou, s dětmi, v přírodě, že vlastně si zase tu energii vracíme, dopřejeme si ten klid a nedáváme tu pozornost ven, protože kam dáváme pozornost, to posilujeme, tam jde vlastně naše energie, naše vědomí, takže dávat do toho, co chceme. A nemusíme se učit přes ty špatné zkušenosti, můžeme si dovolit učit přes to pěkné. A to je ta změna, která nastala? Aha. Že už nemusíme zažívat ty problémy? Dá se tak říct? Ano. Je to postoj. Jaký si vlastně k tomu dáme postoj. Jestli to vidím jako černě nebo dobře. Jestli můžu říct, jeden můj kamarád šaman říkal vždycky, všecko si přemalovat na růžovo. Co mi to naučí? Jo, je to dobrý, že mu se něco stane, protože tím dřív pochopí, že dělá něco blbě. Jo, že prostě si to, že vždycky v tom hledat tu pozitivu, to dobrý. Že vlastně, že se stane tohle, tak to lidi se víc proberou, rychleji se proberou. Když oni budou víc tlačit, rychleji se lidi proberou. Jo, a ono hodně lidí se potřebuje ještě probrat. Jo, protože hodně lidí ještě jim to docela jako řeknu baští, že? Jako to, co vlastně se děje, takže jim to vlastně jako věří takhle, když řeknu to věří. A hodně lidí už je probuzených a otevírají oči, říká si vlastně tohle není ten svět, to, co chci žít, já si chci, co pro mě je důležité, že? Abych já byl šťastný, abych já se měl dobře a nepotřebuji pořád, co mi někdo říká, co se mi snaží někdo namluvit. Takže já si myslím, že ta doba je úžasná z toho důvodu, že nás to vrací k sobě a že jsme dostali možnost zastavit, protože jinak by se lidi nezastavili. Vlastně ten loňský rok byl celý o zastavení se. A hodně lidí vnímalo, že se něco bude dít. Mám hodně klientů, kteří mi řekli, že vlastně v tom roce 2019 prodali firmy, prodali třeba hotely, prodali obchody. Nevěděli proč, ale najednou jim to prostě to vnuknutí bylo, zbav se toho. A vlastně ty utržené peníze investovali do něčeho jiného. To znamená, že hodně lidí má vnitřní intuici. Plně rozvinutou. Ta doba je úžasná v tom, že to, co nebylo, a to se opravdu opakuje jednou za těch 26 tisíc let, je to, že my můžeme, pokud chceme, se opravdu plně probudit s naprostou lehkostí. Ta doba je teďka tak nastavená, že pokud ten člověk jen trochu chce a dá si ten čas pro sebe, tu pozornost do sebe, tak ti lidé se otevírají a já to vidím, že mi kolikrát přijdou lidé, kteří opravdu jsou vyloženě z ulice, nestudují nic a my si promluvíme a ten člověk najednou mi napíše SMSku, že ty věci pochopil a v momentě, kdy se začal dávat sobě ten čas, tak najednou začaly naskakovat ty informace a třeba mu to řeklo změň práci. Jo, začni dělat toto. Prostě otevřela se to nitro a ty informace jdou. A to je to, co... A ta intuice začala fungovat. Ano, ale k tomu je potřeba opravdu, aby lidé využili teďka ten čas na to začít pracovat sami se sebou. Stačí 5 minut denně, vyloženě 5 minut denně jít opravdu do toho ticha, dát si pro sebe ten čas a třeba jen pozorovat to nitro, vnímat, nebo si představit to světlo v sobě, dát si ten čas. Je samozřejmě spousta lidí, kteří už jsou vysoce vědomí a to je hodně lidí, kteří třeba poslouchají Jirku Ledvinku a využívají vlastně to jeho, co předává. Ale to jsou opravdu hodně vysoko nastavené vědomí, které opravdu už jedou v tom, že oni tím, že se zastaví, tak se plně propojují s tím tvůrcem. Ale to jsou inkarnace, které některé nepochází ani odsud a vycházejí z jiných částí prostě galaxie anebo vesmíru. A někteří jsou opravdu staří mudrcové, kterým je to jasné. Jirka má úžasnou energii v tom, že on je neustále ve středu, v bodě, v jednom bodě. A on to vyzařuje.
Jo, tam to prostě proudí a ti lidé, kteří jsou v tomto módu nastavení od narození, tak oni jen, když se k němu přiblíží, tak to vědomí tam naskočí lusnutím prstu. Jo? Já to mám jinak, já vnímám ty různorodosti, já jdu i do toho středu, ale ve své podstatě lidé, kteří přicházejí ke mně, tak oni potřebují ještě ty věci malinko rozpitvat. To je důležité. Co se týče toho vývoje tady, když se budeme bavit o České republice, každý, kdo tu žije, ať žehná zemi, kde žije. Protože my jsme v úžasném srdci Evropy. Ta naše poloha je tak geniální, tak úžasná, my jsme si ji samozřejmě vybrali, že tady, když se podíváte na energii, která zde proudí, tak je o desítky procent vyšší než kdekoliv jinde v Evropě. Tady v České republice. V České republice a na Slovensku. My jsme vlastně dvojčata se Slovákama a jsou tady dva principy, je tady ta krásná dualita. A my máme výhodu v tom, že my máme částečně vlastně i vliv těch národů na západ od hranic. To znamená, máme tam takovou tu racionalitu, to škatulkování jsme dostali od těch Rakušáků, což je úžasný. Ale zároveň tady pořád tluče to srdce toho slovanství. A ta energie je tak nádherná. A každý, kdo žije v tom městě, v té vesničce, tak si musí uvědomit, že vlastně ta energie toho místa se plně aktivovala, je posvátná a hodně chodit ven, hodně se zastavovat v přírodě. Ta příroda teď promlouvá k nám, pracuje s námi a dává nám tu sílu. Nebuďte doma, vycházejte co nejdál od televizí, od mobilu, když půjdete do přírody, nechte mobil doma a nechte tu přírodu na sebe vnímat. Kdo to ještě necítí, tak jenom dýchejte, jenom vnímejte, vidíte na nějakou krásnou výhlídku nebo k nějakému krásnému stromu a tam chvilku pobuďte a jenom si položte ruku na srdce a říkejte si, já jsem světlo, já jsem láska, s nádechem já jsem, s výdechem láska, s nádechem já jsem, s výdechem světlo. A jenom vnímejte tu přírodu. Ta příroda je teď nastavená tak, a zároveň vlastně se aktivovaly hraniční pohoří, to je i v těch poselstvích od stvořitele, kdy vlastně tato část Evropy je požehnána. A v čem je jako požehnána? Co je tady tak výjimečného? Nepůsobí to na nás tak drtivě. A my máme možnost, pokud chceme, tak my tady jsme schopni se daleko rychleji probudit, a jsme daleko rychleji schopni přijmout sebe sama. To nikde jinde není. Možná na východ od hranic směrem do Ruska. Protože v Rusku jsou centrální body energií. Jo, tam to dělá trojúhelník a tam je obrovské vyzařování. Proto Rusové nebyli nikdy poraženi. Jo, tam je obrovská ochrana. A platit to bude dalších 1000 let. To znamená, jako to požehnání tady je obrovské. A ten příští rok je přelomový. No a řekněte nám něco o příštím roce vlastně. Co nás tak čeká? Co si myslíte? Pro ty, kteří budou pořád ještě v tom neprobuzeném stavu, tak to bude velice složité. Ale a v čem? V tom, že samozřejmě ty energie se budou stále zahušťovat, protože vlastně ta doba, v které my jsme se ocitli a 300 let dopředu, je nastavena tak, že vlastně my máme si pozvednout to vědomí a my jsme si vybrali část časoprostoru, kdy vlastně my v tuhle dobu jsme tak to jako kdyby požduchování, ale zase vytvořili jsme si to my svou převážnou částí vědomí, kterou máme, požduchování k tomu, aby jsme se probudili. Kdo to chce, tak se probudí elegantně tím, že využije toho, co se teďka tady děje a že se to všechno zpomalilo, že se to všechno zahustilo a on je nucen k přemýšlení. A to je
Tam to je tisíc možností, jak to může vzniknout. Buď tím, že prostě jsou nějaké ty lockdowny, nebo tím, že prostě se tady něco zdraží a teď lidé jsou donuceni prostě začít přemýšlet. Jsou to drsné věci, ale pokud ten člověk vstoupí do toho vědomí, dovolí si se probudit a ono to není složitý. Opravdu je to velice teďka elegantní období, kdy tady to několik desítek tisíc let nebylo. Tak v momentě, kdy si dáte ten čas, kdy si dovolíte, a tady je důležité to slovičko dovolit si, dovolte si si pro sebe udělat čas, dovolte si jít do srdce a dovolte si objevit to světlo v sobě. A to světlo je teďka tak krásně na povrchu vidět, že pro nás není takový problém ho vnímat. A dovolte si opravdu ten život změnit. Spousta lidí, co mi volá, tak oni cítí, co by měli udělat, ale oni se bojí si to dovolit. Protože jsou nastaveni z dětství a z minulých životů k tomu, že museli poslouchat. A že to převážné, co tady je, tak říká toto. A teď oni jsou z toho zmatení. Ale tam je důležité udělat ten krok. Kdokoliv teď udělá krok, tak najednou zjistí, že je to jednoduché. A neřešit, jakým způsobem ten život se bude směřovat. Protože znova opakuji, tady je obrovská škála možností a v momentě, kdy vy dovolíte tomu svému vědomí, aby vás znova oslovilo a najednou jste si uvědomili, že vlastně vy jste tím vědomím a že vy tady tvoříte ten svět, tak v ten moment dojde k tomu přerodu. A najednou zjistíte, že to, co se děje kolem, jde jako kdyby elegantně kolem vás. Že už se nás to nedotýká. Ne, ono občas vás to atakuje, protože ta mysl s námi neustále hraje hru. Ego s námi neustále hraje hru. Ale není to takový problém. A tady je důležité prostě ale nereflektovat na to, co se děje vně. Protože teď se to tak zahušťuje, že prostě nás to vyloženě vytahuje do toho. A to není jenom o tom samozřejmě, že vnímáte tu televizi, ale ono to husté biopole vlastně je naplněné tím strachem, tou beznadějí a hodně lidí teďka mění často nálady. A to, co nás zachraňuje, je příroda. Jít ven. Jo? Ale všechno zase směřuje proti tomu. Udělejte to, že prostě se budete chránit dechové cesty a podobně. To jsou všechno věci, které vlastně nás mají vytáhnout pryč. Ale my potřebujeme si uvědomit, že ta příroda je příroda a matka země je naše matka. Naše fyzická těla jsou z ní a ona je milující bytost. A ona dostala teďka obrovskou sílu a bohužel se bude hodně probouzet a bude hodně, hodně i třeba ne tady, ale někde jinde, prostě katastrofických dějů. Ale je to jenom zase znova připomínání. A důležité je jít trošičku do takového toho pozitivního sobectví, že prostě opravdu neřeším, co se kde děje, ale zametu si před vlastním prahem a uvědomím si, že musím jít do toho středu a být sám v sobě. Chtěla byste něco k tomu říct? No, chtěla jsem jenom říct, jako jenom dát si trochu pozor na nakupování těch energií z toho venku, že když se třeba setkám s někým, kdo třeba má negativní myšlenky, negativní náladu, tak fakticky snažit se odejít, když mi v tom není dobře, odejít a nenechat na sebe ty energie působit, protože je to, bych řekla, vyzařováno z toho prostoru, nevím jakým možným způsobem, tak snažit se vždycky se očistit a zůstat v těch svých energiích, jak říká Marian, do té přírody nebo k sobě a říct si, ale tohle třeba není moje myšlenka, není to moje, to mi někdo jak kdyby se snaží vnutit, podsouvat, jo? Takže vrátit se k sobě. A jak to poznáme třeba? Že mi z toho není dobře. Když mi třeba klesá energie, jo? A nebo najednou měla jsem dobrou náladu a najednou se setkám s kamarádkou, ona mi něco řekne a najednou mi mám třeba horší náladu, řeknu si jej, a to jsem navnímala, nasála tu její třeba její strach. Tak říct, tak to vracím, odkud to přišlo, jo, a prostě nechám si svoji energii a zase se do ní vrátit, zase se nasát, nenechat na sebe působit z toho venčí tyhle věci. Takže stačí říct třeba vracím tu energii, jo? Tam kam patří. Tam kam patří. Taková jednoduchá
formulace. Jo, do místa, času, prostoru, tam, kam patří. Jo, aby nám nás to nezůstávalo, protože my jsme jako houby. A nebo když mi fakt není dobře i v rodině, někde jdu a oni začnou něco říkat, co já nechci slyšet, tak se omluvím a odejdu. Prostě rozmýšlet se, kde zůstanu, kde, jako dávat si přednost sobě. Ano, to je nesmírně důležité. Upřednostňovat sebe. To je takový to pozitivní sobec, jak Marian říká, že vlastně co mě dělá dobře, co mě pozvedne náladu, co mě pozvedne energii a nezůstává zbytečně, je to slušný, tak jak jsme byli vedeni předtím. To je blbý vodej nebo něco, tak prostě dát si přednost. Já si ještě jednou zeptám, jak vidíte příští rok? Jak si ho uděláme? Jako obecně to směrování toho roku je, pokud se na to budeme dívat v rámci té duality, tak je pozitivní. Jsou tam body velkých změn, body zlomů. Celý ten rok, já ho vnímám, že je hodně v Kristové energii. Předcházet němu bude ženská energie, ale potom to bude celé se překlápět do té Kristovy energie a je to rok, kdy nám se mají otevřít srdce a my si máme hodně uvědomit sebe sama. Hodně lidí bude vnímat vyloženě touhu po změně toho, co žijí. Bude to i částečně o vztazích, ale bude to o vztazí, kdy ti lidé se budou snažit domluvit mezi sebou. Minimálně v těch rodinách. Já to nevidím špatně. Co je důležité, tak každý by měl si uvědomit, co opravdu chce. A od toho jara se zastavit a dát si třeba kolem toho potom slunovratu otázku, co opravdu chci. A co si vlastně dovoluji? Kolik si toho dovoluji? Protože tady je opravdu přáno těm, kteří chtějí tu změnu. A neřešit, co se teď momentálně děje. Vždycky v dějinách byli lidé, kteří byli schopni za jakýchkoliv okolností, ať se dělo, co se dělo, prostě projít tím bez úhony. Ale když se podíváte a podíváte se na lidi, o kterých máme záznamy, na nějaké duše, které byly hodně známé, tak ti lidé vždycky měli svou vizi a neřešili, že ten svět je takový nebo makový. Oni prostě měli svou vizi. A to je to, že my, když máme tu vizi v sobě, když chceme to světlo, když chceme tu lásku, chceme tu radost a dělejme si tu radost, tak ty věci se dají do pohybu. Ke konci roku, nebo spíš na podzim, tam budou věci, které opět trošku zarezonují, ale pro nás, co je důležité, tak prosím vás, využijte jaro a využijte léto. Jarní a letní čas využijte k tomu si udělat v životě ty pozitivní změny. Nebojte se toho, hodně těch duší to má otevřené tak, že opravdu, pokud měli z něčeho třeba 10 let strach udělat změnu, prostě se toho nebojte a běžte do toho. Dovolte si to. Ale je důležité to nedělat zbrkle a je důležité stát nohama na zemi. Mm-hmm. A ptát se sami sebe, v čem já nemám řád v tom životě. Protože ta doba je teď o tom, že nám to vlastně ukazuje, že my potřebujeme ten řád. My jsme ten řád hodně narušovali. I podle toho ta planeta tak dopadla, ale ta planeta má takový rezervuár energie, že my si myslíme, že nás blokuje, ale ona nás neblokuje a my neblokujeme jí. My ji blokujeme malinkou částí. Ona kdyby chtěla, tak nám ukáže svou sílu v plné kráse, tak by se lidé hodně divili. Ale my jsme v tak úžasné pozici tady v České republice, že spousta věcí půjde takhle elegantně kolem nás a nám je tady umožněno se daleko rychleji posunout. A tady je důležité to využít. Nebát se toho příštího roku v žádném případě, na jaře a v létě si udělat čas na sebe a dovolit si ty změny a ten podzim toho příštího roku bez problému přežijeme a budeme schopni vstoupit do toho dalšího roku a ten rok 2023 bude opravdu úžasný, protože tam se začne objevovat to světlo na konci tunelu. To znamená, jako je to o nás. Jo? Neřešte, co se děje. Buď chcete být sami sebou a
přijmete to štěstí, protože to štěstí tady stále je, je tady stále ta radost, je tady stále ta láska, ona nikam nezmizela. To je jenom nám je předkládáno, že to je všechno hrozný a musíte to a ono. Ne, chtějte to a dostanete to. Ještě byste chtěla něco dodat? No, jenom hodně síly lidem vlastně teďka ještě na ten listopad, na to období do těch Vánoc, aby prostě fakticky nedvěnovali moc pozornost tomu, co se děje venku a věnovali sobě, dělali si doma radost, doma to pěkný, s dětma, vytvářeli si pěkný domov a chodili ven a prostě fakt tady ten listopad do Vánoc jako ještě tak, jak bude taková výživná energie, aby to se jako zvládlo a pak se nám jako uleví a mět hlavně tu vizi. Mět vizi, co vlastně chci, co mi udělá dobře, kam já chci směřovat a vlastně na to se soustředit a kam dávám pozornost, kam dávám to soustředění, to se mi děje. Vytvářet si ten život taky, jaký chci a ne jaký nechci. Protože to my umíme, že pořád si říká, to je škaredě, to je blbě, tohle se nedaří a vlastně pořád o tom mluvíme a pořád to posilujeme tou energii. Tak vlastně říct, dobrý, tak jak to vlastně chci, co, ví, co nechci, to, to vím, ale co teda chci. Tak říct, tak jo, já bych vlastně, chceme, ano, co chci. A říká, tohle nám ukazuje všechno, co nechcem, tak teďka, jaký by to bylo, kdyby už jsem to měl. A tak teď si dávat si ty vize, ty sny, říct, že to bylo úžasné, kdyby jsem měl tu úžasnou práci, partnera, kdyby, jo, a jako, že už to mám, takže říct si, mám úžasnou práci, mám úžasného partnera a snít, nebát se snít, snít o tom, co bych chtěl žít. A ty sny se budou naplňovat. Děkujeme. Děkujeme za takové krásné poselství naděje, dá se říct. A moc děkujeme, že jste dneska dorazili. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme.